29 letech intenzivního výzkumu se doktor Hawkins těší z těchto působivých výsledků. Každý, kdo dosáhne vyšší úrovně vědomí a vibruje na frekvenci optimismu bez posuzování, vyrovnává negativní energii 90 lidí, kteří vibrují na nižší úrovni. Každý člověk, který dosáhl vyššího vědomí a vibruje na frekvenci čisté lásky, odpuštění a úctu ke všem živým bytostem, transformuje negativní energii ze 750 lidí vibrujících na nižších úrovních. Každý, kdo dosáhne vyšší úrovně vědomí a vibruje na frekvenci osvícení, štěstí a míru, kompenzuje negativní energie 10 000 lidí vibrujících na nižších úrovních. Každý, kdo dosáhl vyšší úrovně vědomí a vibruje na frekvenci milosti, a když čistý duch této bytosti je jedno se vším, dorovnává negativní energii 70 000 lidí vibrujících na nižších úrovních. Už chápete, co znamená dosažení takzvaného kritického počtu lidí? Vidíte, jak to vše závisí na každém jednotlivci? Chápete, jak je to celé propojeno? Ti, kdo vám říkají, že přijde vysoká bytost a zachrání vás, lžou. Chtějí, abyste spoléhali na síly mimo sebe a pokračovali v dramatu rozdávání své pozornosti a sil. Máme jen jeden úkol. My všichni, kteří se postupně probouzíme. Zvýšíme svou vlastní frekvenci. Musíme na sobě pracovat. Čím výše se dostaneme k vibracím, tím více hojnosti lásky, zdraví a bohatství si přitáhneme. Čím více lidí tím ovlivníme, tím bude vzestup pro každého zrychlený. Musíme se vážně nad sebou zamyslet a zjistit, co vlastně chceme. Ale ať je to cokoliv, bez práce na sobě samém, bez dosažení klidu a míru ve svém nitru, si to neudržíme. Začátek této cesty je jednoduchý. Neposuzujme a dívejme se na svůj život s optimismem. Kdo byl doktor David Hawkins? Byl to vědec, spirituální učitel, filozof, ale především psychoanalytik světového formátu, který navázal na práce Carla Junga a Sigmunda Freuda a po 20letém výzkumu přišel s pracemi o výzkumu lidského vědomí a také o výzkumu atraktorových polí, která souvisí s lineárním a nelineárním prostorem, takže s tím, co vědci nazývají chaos a věřící univerzum nebo Bůh. Rozbor nelineárního bezčasového atraktorového pole dotáhl do smysluplných a pochopitelných znalostí úrovní, které rozstřídil do cca 17 stupňů, ve kterých se může nacházet lidské vědomí. Spolu s tím také ukázal, a v praxi také na mnoha případech otestoval, skutečný průběh událostí, které dosud mohli číst pouze zasvěcenci z takzvané akáše. Všechno to převedl do praktického použití a tak dnes pro všechny lidi na světě je dostupný průběh jakýchkoliv událostí, které se zde na Zemi odehrály, a to do všech detailů, přičemž je zaručeno, a to ve všech případech, že jde o pravdivý průběh. Stanovil logaritmickou stupnici úrovní vědomí od 1 do 1000, kde nejvyšší hodnotu mají například Ježíš nebo Buddha.
Do hodnoty 200 jde o lidi, kteří jsou sobečtí, pravdu a lež běžně a vědomě zaměňují. Tito lidé nejsou vůbec schopni testovat a zjišťovat výše uvedené události na pravdivost. Lidé nad hodnotou 200 už ano, pokud nejsou dogmatiky a slepě věřícími v něco, co není v souladu s univerzem. Například materialisté jsou slepě věřící lidé v moc hmoty. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.